Nový model volně stojící kombinované chladničky v nerezovém provedení je vybaven unikátním systémem šestý smysl Fresh Control, který udržuje ideální vlhkost a teplotu uvnitř celé chladničky a potraviny tak vydrží mnohem déle čerstvé. Chladnička patří do řady Green Generation a nabízí nejvyšší úsporu zdrojů na trhu. Energetická hodnota A3 Plus šetří nejen životní prostředí, ale i vaše výdaje. Chladnička má i dveřní alarm, zvukový signál upozorní na otevřené dveře a možné zvýšení teploty. Další funkcí chladničky jsou dětská pojistka a systém antibakteriál. V ledničce je umístěn speciální filtr, který vytváří hygieničtější prostředí v celé chladničce. Tato chladnička je skvělou volbou pro vaši domácnost.